Ahoj děti, strana 63 je zakončena druhým cvičením. Toto cvičení vyřešíme společně. Přečteme si zadání. Přečti graficky znázorní a úlohu vyřeš. Pojďme si přečíst zadání slovní úlohy. Kamil byl na tréninku 45 minut. Jára byl na tréninku tři čtvrtě hodiny. Kdo z nich byl na tréninku déle? Otázka. Podtrhneme červeně. Máte pravítko? Výborně. Podtrháváte? Fajn. Kdo z nich byl na tréninku déle? Tak. Jdeme doplňovat zápis. Nejdříve Kamil, tak ten tam byl 45 minut. 45 minut. No mám tady ještě ciferník. Kdyby přišel v celou, což by znamenalo, že velká ručička je takhle nahoru, a byl tam 45 minut, tak velká ručička by se pohnula o 5, o 10, o 15, o 20, o 25, o 30, o 35, o 40, o 45. O 45 minut, takže takovýhle pohyb by udělala. No. To máme Kamila. A teďka Jára byl na tréninku 3 čtvrtě hodiny. No tak počkat. Kolik tam byl vlastně minut, když tam byl 3 čtvrtě hodiny. Takže kdyby on přišel ve stejný čas, velká ručička by byla na celé, tak tři čtvrtě. Takhle by tam byl čtvrt hodiny, když by se posunula až dolů velká ručička, tak by tam byl půl hodiny a když by se posunula na devítku, tak by tam byl tři čtvrtě hodiny. Aha, tři čtvrtě hodiny a 45 minut je vlastně to samé. Takže sem mohu napsat také 45 minut. No, do porovnání můžu dát 45, rovná se 45. Kdo z nich byl na tréninku déle? Já si myslím, že oba byli na tréninku stejně dlouho. Odpověď. Oba. Velké písmeno na začátku věty. A další písmeno začínáme u velkého O ze spoda. To víte, že jo? Oba byli. No, a jsou to chlapci, takže. Tady bude tvrdé, ale tady bude měkké. Oba byli. Na tréninku, hele, tady to je napsané. Na předložku zvlášť. Tréninku. Tréninku, tam je měkké I, ale čteme to tvrdě. Tréninku. Ono je to cizí slovo. Tréninku stejně dlouho. Stej Ně. Háček, dlouho. Tak tam už problém záhadný nebude. Dlouho, vlastně ou. Ho, aby tam bylo všechno. Tečka na konci věty. No a teď jsem zvědav na řešení Kamil, Jára. Tak takhle došli k tomu samému. Podle toho grafického znázornění porovnání mají stejné, byli na tréninku stejně dlouho. Tak, já tady mám ještě oba. No a vy to vyřešte podle tohoto vzoru.